že Jirku znám hodně let, bratru nějakých 12-13. Celou dobu se snaží vytvořit ze mě takového štíhlého atleta s břichem vysekaným, pekáč, buchet. Ty hodiny a hodiny ve fitku společně strávený, tak mi dávaly šanci hodně povídat, pač já radši povídám, než cvičím. A díky tomu povídání tak jsem zjistil, co je Jirka zač, jaký má hodnoty, jak se dívá na svět, na děvčata. A musím říct, že bych chtěl, aby ty hodnoty, které vnímá, tak pokračovaly u nich dvou. A když se dneska podívám na oba dva, tak musím říct, Zíťo, že máš Jirkovi úžasného chlapa, který je pracovitý, obětavý, který je férový a který si myslím, že je skvělý, protože se o něj dá opřít dobrým i ve špatným. A stejně tak, Jirko, tak jak jsem navnímal Zíťu, tak je to strašně pohodová holka se smyslem pro humor a s tolerancí, kterou díky vrtochám, kterými jako chlapi máme, tak je jich zapotřebí. A navíc je to sportěndá doktorka, což se do budoucna bude s tím věkem hodit víc a víc. A chtěl jsem popřát, jenom tak, abych to zkrátil, že to, jak se k sobě hezky chováte, to, jak jste na té jedné vlně, tak přeju, abyste se takhle chovali a fungovali dál, aby tu společnou energii, kterou z vás cítím, tak abyste nějakým způsobem opravdu dokázali posunout dál a aby tak hezky, jak se staráte o Beatu, jste se dokázali starat o ten vztah. Vedla Zitunku k oltáři, Aničku před 12 lety, letáta ještě, ale táta už je 8 let tam nahoře. Jistě by měl ze všech vás tady radost. Jinak na manželství není mustr, nedá se nikdy říct tak nebo tak. Nicméně bylo by dobře nedělat manželství ring, respektovat toho druhého a hodně lásky, samozřejmě zdraví a štěstí.